Strávila s ním skoro rok, poslední rok jeho života, a natáčela ho. A dvakrát jí pandemie zrušila premiéru, tak tentokrát to snad klapne. Do kin totiž zítra vstupuje dlouho očekávaný dokument Karel. Film mimo jiné z Gotova soukromí, film otevřený až intimní. Karel mi pověděl jednu velkou pravdu, jakmile se objeví nějaká možnost, tak ji chyť za pačesy. Tak se tím řídím ve stazích i v tvorbě, říká režisérka, scénáristka, kameramanka Olga Malířová-Špátová. Já vás tady vítám, dobrý den. Dobrý den. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus vám hezký den přeje Barbora Tachycí. Osobnost Plus. Tak aniž bych se vás chtěla dotknout, Olgo, tak mně to připadá, že vy rozhodně nejste ženou, která by potřebovala návody, jak chytat příležitost za pačesy. Takže je to opravdu tak, že od Gota jste se dozvěděla, že takhle to má být? No tak kolikrát člověk chce být třeba pohodlný, nebo se bojí, nebo si říká, že nemůže něco udělat, protože musí dokončit něco jiného a nechytne nějakou příležitost. A já opravdu jsem se před těmi 12 lety, kdy jsem s ním točila poprvé v roce 2008, tak musím říct, že od té doby se řídím, že člověk může takhle ztratit velkou lásku, může ztratit nádhernou příležitost k tvorbě, může ten život prožít napůl, a tím se opravdu řídím. Čili od té doby, co jste Karla Gotta poznala, tak sahnete po tom, co vás prostě přitahuje, a teď mluvím o tvorbě, nedovoluji si mluvit o soukromém životě, ale o tvorbě, že kdykoliv slyšíte, nebo vám je nabídnuta nějaká šance k nějakému filmu, tak řeknete jo. Jdu do toho. Ono to opravdu musí být ale kvalitní nabídka, to znamená, musí to být pro mě téma velké, téma silné, které... Já jsem šťastná za to, že se vlastně že můj život trávím tím, že doteďka jsem nenatočila nic, za co bych se stydila, nebo za vším si stojím, a to je pro mě to podstatné, i když to je náročné, i když to je bolavá tvorba častokrát. To asi bolavá tvorba byla i s filmem o Karlu Gottovi, ale jak vás ten rok, který jste s ním strávila, změnil? Co s vámi udělal? Tak bylo pro mě silné, že jsem nečekaně se ocitla při odcházení Karla Gotta. Nikdy bych si nemyslela, že by se Karel Gott, zrovna on, který tak dbal na to, co na to řeknou lidé, a to není myšlenka mi tak sympatická, ale on podle toho žil, ohromně se bál, co na to řeknou lidé, chtěl být pro ty lidi. A nikdy by mě nenapadlo, že by se ode mě nechal natáčet ve chvíli, kdy už mu nebylo dobře, nebo kdy byl opravdu celý bolavý, kdy věděl, že ho čeká pár měsíců života. Takže moc si toho vážím. A já si myslím, že to právě udělal proto, že věděl, kolik lidí je ve stejné situaci, a že cítil potřebu to těm lidem předat. Sami jsme si říkali před naším natáčením, že bychom to obě dvě neudělali, že bychom nikdy nenechali sami sebe natáčet v takové situaci, ale o to více si ho vážím, že do toho se mnou šel. Říkali jsme si ještě přesněji, že smrt je a umírání, to je tak intimní záležitost, že jsem ho vlastně obdivovala, ale zároveň nechápala, že v těchto chvílích k sobě tu kameru pustil. Vám to trochu nevadilo, že u těch chvílí jste? Tak já jsem tím samozřejmě trpěla už od začátku, když jsem se v listopadu, měsíc po začátku natáčení, dozvěděla, že má Karel před sebou půl roku života, tak to natáčení se změnilo naprosto. O to víc to pro mě bylo těžké tím, že mám také muže, který je starší než jsem já. Máme doma malé dítě, takže jsem to všechno velmi prožívala i osobně. Viděla jsem ty dvě malé holčičky, jedné bylo 12, druhé 14, když jim odcházel táta. A často jsem přemýšlela, kam až ta kamera může zajít. A k čemu se dospěla?
Bylo tam několik situací, kdy jsem si říkala, jestli jsem to už přeťápla. Pamatuju si jednou, jak jsme jeli natáčet takovou scénu, kdy Karel sedí u kapličky na konci svého života měsíc před odchodem a kouká do lesů a museli jsme tam dojet na golfovém vozíku a pamatuju si, jak už při té cestě se mu neudělalo dobře a byl slabý a pamatuju si, že jsem si říkala, stálo mi to za to, proč jsem ho tam brala, proč jsem ho k tomu jako navedla, abychom tam jeli. Ale Karel, místo aby toužil být doma v posteli, aby byl v tom pohodlí a v tom klidu, tak byl šťastný, že to ještě mohl zažít, že tam ještě dojel, že ještě viděl ten les, že ještě se dotkl té přírody. A pak si pamatuju, jak jsme za to oba byli rádi. Takže on prostě toužil ten život žít tak naplno a raději v té tvorbě, v té náročné tvorbě, než v tom pohodlí. Rozumím tak trochu tomu, že člověk ještě chce něco prožít, ale nechat se u toho točit je zase tedy jiná story. Nemohlo to být tak, že vlastně jak celý život byl zvyklý na to, že hodně ze sebe ukazuje, že vlastně jeho život bylo v dobrém slova smyslu předvádět své umění. Takže by mu to vlastně ke konci chybělo? Já si myslím, že ne, protože on byl zvyklý natáčet se v situacích, kdy byl opravdu hrdina, jako myslím umělec, zpěvák, kdy byl fit, kdy byl naplno krásný, nalíčený, upravený. Jak on říkal, já jsem, když mi bylo nejhůř, když mu zemřela maminka nebo tatínek před koncertem, tak on opravdu šel a narovnal se a jako vítěz tam cítil, že musí nastoupit jako vítěz. On to takhle vnímal a já tomuhle opravdu nerozuměla. Nikdy. A tady to je jiné, protože já jsem toužila natočit film, kde není to pozlátko show businessu, kde ty veškeré povrchní témata jsem chtěla prorazit a dostat se opravdu k tomu člověku. To nebylo jednoduché, protože on žil obklopený showbiznisem a právě tím, co na to řeknou lidé. A k čemu jste se tady dostala po tom proražení showbiznisu? Tak já takhle doufám, nebo toužím dělat všechny filmy. Chci se dostat úplně co nejintimněji k tomu člověku, k té duši, k tomu, jak žije, jaké jsou jeho vztahy, jaký je jeho názor na svět, na život. A proto jsem v tom filmu se snažila nepracovat s takovým tím jenom s tím zářivým světem právě show businessu a koncertu a reflektu a ocenění. A proto a vlastně ten život mi takhle, pán Bůh mi takhle teda nadělil tuhle tu nelehkou situaci, kdy Karel odchází a tam jsem najednou poznala člověka moudrého, který se staví k odcházení opravdu statečně, takže jsem najednou ho možná nejvíce poznala jako člověka. Jak nejlépe se mohlo. Mimochodem, byl to úmysl, nebo to tak prostě vyšlo, že jste se v průběhu toho filmu nikdy nedotkla, já se zdráhám tomu říkat konspirační teorie, ale takové ty, řekněme, alternativní pohledy na svět. To bylo schválně, že jste se toho nedotkla? Já jsem se toho s ním dotkla. A když jsem se toho dotkla, tak jsem pochopila, že by to opravdu, aby to bylo pochopené, aby to nebylo úsměvné, aby to nebylo nějaké trapné nebo smutné, tak jsem bych tomu opravdu potřebovala dát hodně času. A to není možné v tom filmu. Takže já jsem si musela vybrat linky v tom filmu, na kterých jsem pracovala. Jasně. Člověk nemůže chtít všechno. Jasně, ale řekněte mi vy sama, protože jste strávila s panem Gottem i nejen chvíle natáčení, ale i mimo natáčení, jak jsem se dočetla. Bavili jste se o tom jeho pohledu na svět? Pochopila jste ho? Tak já se snažím veškeré tyto postoje, i když si se někde vevnitř tomu tak usmívám a divím, tak se snažím ty lidi chápat, snažím se, nebo minimálně pochopit. Pochopit, z čeho to vychází, proč mají takovýhle názor. Já ten názor samozřejmě nemám, nebo samozřejmě nemám takový názor jako on, ale on mě vykládal, jak celý život chodil mezi lidi, se kterými se o tom povídal, načetl hodně literatury. Chtěli jsme se k tomu i dostat ve filmu. Tam celý ten jeho dům byl plný literatury, jak dějin, tak historie.
historie, politiky. On se o to zajímal, samozřejmě spoustu lidí, kteří tomu rozumí, tak nad tím tak kroutili hlavou. Já jsem jenom chtěla pochopit, proč on tím tak hoří, co to je. On se ohromně zajímal o profese druhých lidí. Zajímal se právě. A myslím si, že by to v tom filmu vyžadovalo opravdu hodně času, takže ale, on měl takový ale postoj. Ale vy jste to pochopila tedy? Jak to já myslí? Jsem... No, v tomhle tom jsem ho příliš nepochopila, proto jsem věděla, že bych se do toho nerada i pouštila do svého filmu. Ale pochopila jsem, že třeba on... Jsem se ho často ptala na víru, už kvůli jeho jménu. Ano. A on... Vždycky mi říkal, že věří v takový ten osud, že věří, že všechno je už osudem dopředu naplánované. Fatalista. A v tom teda musím říct, že já to vnímám velmi podobně. Jsou to právě takové ty nabídky toho osudu, nebo to, že to přijmete, to, že to vidíte, to, že jdete tomu osudu vstříc, že se nebojíte, že ač Karel se bál samozřejmě jako v té ale těžké zajímavé, době. Ale to je zajímavé, protože fatalisté se chovají nevím, jestli většinou nebo trochu, ale v každém případě fatalismus jde proti individuálnímu nasazení, proti dřině, protože si člověk říká, že všechno stejně určuje osud. A to Karel Gott nebyl. Ten byl tak strašně pilnej, tak strašně na sobě celý život pracoval. Tohle se musí uznat, ať se někomu líbil jeho zpěv nebo ne. Prostě byl dříč a nechoval se jako fatalista. Choval se jako člověk, který ví, že o svém životě rozhoduje sám. To je hezký. Jo, ale zároveň ano, máte pravdu. My proto musíme plno udělat, ale zároveň on cítil a poznal ty příležitosti, když do jeho života přišel Jiří Suchý, Jiří Štajdl, Ladislav Štajdl, Karel Svoboda. A on věděl, že se toho musí chytit, že vlastně cítí, že tady ty dva spolu něco vytvoří. On vždycky radil svým dcerám, holky, opravdu důležité je, s kým se budete vídat, kdo budou vaši partneři, kdo vás bude formovat, protože jedině tak se můžete prostě žít naplněný život, s kým se člověk, kým se bude obklopovat. A on proto udělal velice hodně, Karel. Olga Malířová Špátová, režisérka, kameramanka, scénáristka, je mým dnešním hostem. Když jste sama poprvé viděla vedle sebe ty záběry, ty archivní, které jste si našla, vytahala z těch 60. let a vedle toho ty aktuální, které jste natočila těsně před odchodem Karla Gotta, jak vám bylo? Tak já jsem pochopila, že byl Karel ještě úplně jiný, než ho dneska vnímáme. On byl vlastně na tom začátku v těch 60. letech, ještě až vlastně do okupace, byl vlastně docela odvážný. Já vím, že ani neměl o co přijít, tam hodně lidí bylo odvážných, ale byl vlastně takový jeho rebel, ale i k té situaci se tenkrát vyjadřoval a až potom vlastně se začal bát, až potom... se začal chovat jinak a já jsem viděla, jaký to opravdu byl rebel. On třeba v německých archivech, které jsme bohužel nemohli použít, tak se vyjadřoval velmi otevřeně k nekvalitě textů německých, jak nemůže zpívat to, co mu tam píšou ty textaři, jak je to slabé. Kdy přestal podle vás být odvážný? Tak samozřejmě, když potom začala ta situace být těžká a on se začal bát a viděl, jak dopadla Marta Kubišová, tak se začal bát. Já jsem i tohleto se snažila pochopit. Já vím a takhle to dělám vždycky ve svých filmech, že já nechci nikdy nikoho odsuzovat. Ani mě je 37 let. Já jsem vyrůstala, v mé třídě visel Václav Havel na obraze. Takže já jsem opravdu vyrůstala v havlovském nádherném světě. Ale i přesto neodsuzování jsem toužila ho v tom filmu neobhajovat. To byla moje velká touha. Nebylo to jednoduché, protože můžete jednoduše sklouznout k tomu, že ho budete adorovat nebo že mu to budete odpouštět. Ta slabost jeho byla veliká a proto jsem se k tomu chtěla postavit. No, jak jsem z toho filmu pochopila, tak on sám měl velké výčitky. Je to tak? Z toho, jak se v
co se změnil po tom 68. Je to to, co podle vašeho pozorování ho vlastně nejvíc tížilo z jeho minulosti? To, že měl pocit on sám, že prostě zklamal podpisem Andrý Charty? Je to tak, on se s tím nemohl smířit. Plno lidí se za to potom omluvila. A on jakoby celý život toužil být tak slušný a ke všemu se stavit tak jako lidsky. On byl vychovávaný svou maminkou jako anglický gentleman. On opravdu se k tomu nikdy nevyjádřil statečně, nikdy se k tomu nepostavil. A já jsem slyšela různá svědectví, že Karel se bránil tomu podpisu. Bránil se hlavně tomu, aby tam mluvil na té antichartě. Takže dokonce bylo takové svědectví jednoho řidiče, který ho tam vezl, jak dlouho to trvalo, když ho přemlouvali, jak ho poprvé vůbec nepřemluvili, jak Karel říkal, já nejsem člověk, který by rozuměl politice, já jsem tady zpěvák, já nechci mluvit. Takže on opravdu... Ale naopak byl člověk, který rozumí politice, že? On se o to zajímal, on sám tvrdil, že nikdy že zpíval, cestoval, nevím, ale jestli to bylo... Ale jenom by mě zajímalo, jak je to možné, že takový člověk, který byl milován strašnou kvantou lidí, nedokázal si stoupnout a říct, podepsal jsem to a je mi to fakt strašně líto a omlouvám se. Proč nedokázal říct tuhle jednu větu podle vás? Já to jen od jeho přátel, protože on nedokázal si přiznat, že se někdy zachoval neslušně vůči lidem a vlastně to byl opravdu velmi špatný krok vůči všem chartistům a vlastně vůči Martě Kubišové. I když jim měl ohromně rád, byli přátelé, jasný, tak se za ní stavil, jasný, podporoval jí, přemlouval se za ní. Takže on nikdy se k tomu nepostavil a já jsem s Karlem na to téma vedla dlouhé debaty, že je potřeba se v našem filmu už jednou proždy s tím vyrovnat. Myslíte si, že tenhle film může být svého druhu poučením, ani ne tak o politice to vůbec, ale o tom, jak odcházet? Ano, to je krásná otázka, protože já takhle toužím dělat opravdu všechny své filmy, že to není jenom portrét Karla Gotta, to by mi přišlo málo, i když s tak nádherným životem. Ale já jsem chtěla nejenom, že to bude i zpráva o 20. století, o tom, jak se stavět k situacím. Já sama nevím, jak bych se postavila za minulého režimu. Věřím, že statečně, ale nemůžu to vůbec říct. Nemůžeme to říct nikdo z nás. Ale je to taková zpráva, jak takový zdvižený prst, jak se zachovat, kdyby to, nedej bože, jednou přišlo. A taky samozřejmě, jak se chovat ve chvíli, kdy člověk zjistí, že je vážně nemocný. Musím říct, že si říkám, že třeba jednou na to budu myslet, na Karla, protože já bych nečekala, že mě pustí ho točit v pyžamu v nemocnici. Opravdu jsem si to hluboce vážila, protože on vždycky celý život dbal na to, jak vypadá, dbal na to, jak je oblečený. Nikdy by nevyšel rozcuchaný, nikdy. A najednou pochopil, že to je součást života, takže toho si moc vážím. Když jsem sledovala ty záběry z jeho posledních koncertů, tak někdy mě ho bylo samozřejmě i líto. Cítila jste k němu v tu dobu, kdy jste ho točila, lítost? Nebo jste v něm viděla ten objekt na natáčení prostě jako profesionálka, tak teď točím a není čas na lítost? To naštěstí se mi ještě nikdy nestalo, že by převládla profesionalita nad lítostí. Naopak, tam ta kamera mi pomáhá k té odvaze, abych mohla to natáčet, to, co se děje před kamerou, ale samozřejmě tím ohromně trpím. Já vím, že my jsme ve střižně hodně zvažovali, co můžeme použít, co nemůžeme použít, ale najednou jsme si řekli, že Karel v určitém smyslu ke konci života zkrásnil, on tak zduchovnil, on měl, jak vypadal, jak... Sice byl pohublý, ale bylo v něm něco hlubšího než kdy dřív pro mě. Já jsem to tam viděla. A já jsem ho to chtěla předat lidem, že i když člověk žije v takovém tom luxusu a pohodlí bohužel v té záři toho show businessu, tak najednou ke konci života může být takhle opravdový, takhle upřímný, sedět v tričku
na chalupě, kam jezdil za svou babičkou a s takovou pokorou tam koukat na tu přírodu a malovat tam dům, rodný dům, kde vlastně, nebo dům, kam jezdil za svou babičkou. Tak tohoto jsem považovala za ty chvíle, kdy jsem si říkala ano, teď jsem se dotkla asi toho člověka. Už to asi nejde ani dál. Když jste naznačila, že jste i ve Střižně přemýšleli, jestli nějaký záběr vyhodíte nebo necháte, tak vyhodili jste nějaký? Vyhodili jsme bohužel hodně záběrů, hodně scén, které už byly sestříhané. A tentokrát to pro mě bylo ještě bolavější než kdy jindy. Protože jsem věděla, co právě Karel tomu dal. Například právě v újezdu u Svatého kříže u Plzně, kam Karel jezdil za svou babičkou v dětství, tak jsem tenkrát ho tak motivovala k tomu, aby šel naposledy na hrob svých rodičů. Za maminkou, tátou, bylo to 5. září, nebo někdy na začátku září, vlastně měsíc před jeho odchodem. A pamatuju si, že to bylo ohromně silné, kdy on pokládal růže. A pamatuju si, že ten závěr jsem prostě nemohla použít, protože už by to bylo moc. Moc co? Už vlastně najednou dramaturgicky, když máte posledních 20 minut a když sama jste říkala, že jste cítila určitou lítost, tak už nemůžu, už si musím vybrat. Musím si vybrat mezi touhletou scénou, kde Karel je slabý, nebo touhle, protože už bych mohla třeba ublížit. Už by to bylo, prostě cítila jsem, že už nemůžu, že to musí mít určitý čas v tom filmu. Olga Malířová Špátová je mým hostem, jejíž film, chci říct Olgy Špátové, jejíž film jde zítra do veřejné sítě kin. Já jsem si všimla, že potom mistrově jednom ze závěrečných koncertů v jazzovém klubu, tak pan God říkal, že vynechal celou sloku, protože si nemohl vzpomenout na slova. A paní Gotová mu říkala, že ona si toho ani nevšimla, že to bylo krásné. Takže říkali jste si jen krásné věci? Víte, jak to myslím? Prostě stojí za to v tuhle chvíli lidem říkat, jak to je doopravdy, anebo ne? Já myslím, že Karel ohromně ocenil právě to, že jeho pan profesor Marek Trněný, který se o něho staral, že k němu byl upřímný. On mu okamžitě řekl, Karle, máte před sebou půl roku života. Ne, o lékařích a nemluvím. Tam zároveň, je zároveň i tak i to bylo takhle v rodině. To, že zrovna tady v té scéně Ivanka si nevšimla, že udělal chybu, to bylo upřímné, ale zrovna právě ta Ivanka je člověk, který od začátku říkal Karlovi, co si myslí a právě naopak vnášela do toho jeho života něco takového opravdového. No tak ano, ale byla to ona, která v tom filmu v podstatě už je proti tomu, aby koncertoval. Říká tam to, prostě rozmysleme si to, tohle, jestli to za to ještě stojí, aby si v tomhle stavu vycházel na pódium. Všichni z toho máme nervy na šrot. Ona to říká jinými slovy, ale tohle byla ta myšlenka. Takže se úplně nezdálo, že by mu v těch závěrečných koncertech, že by mu říkala, dělej to, tleskám. Ne, ona by to přála, aby to dělal, ale samozřejmě ona viděla, jak mu je, co zatím stálo za šílené nervy a za strach, jestli vůbec to dospívá, jestli tam opravdu neodejde na jevišti. To bylo tak těžké, takže musím říct, že to, že právě Ivanka tam na konci filmu říká, Karle, musíš si zamyslet nad tím, jestli ti to za to stojí, tak já jsem za to byla vděčná, že myslela na jeho zdraví a že, ale ona zároveň věděla, že pro něho tím největším lékem je právě ta práce, ta tvorba. To je... Na to jsem se chtěla zeptat. Říkala jsem si, co ho to hnalo? Jako neuvěřitelná vnitřní síla v době, kdy je v tom stavu, v jakém je, se předvádět na jevišti. Úplně mně to přišlo nepřirozené, ale já nežiju v show businessu. A vy jste si na to trochu odpověděla. Ono to zároveň hnalo. Je to tak? Já to vidím u lidí, které natáčím, jako je Soňa Červená, Jiří Suchý, kterému bylo nedávno 90 let, že to je to, co je drží. Karel byl šťastný, že vytváříme film.
A někdo z nás, většina z nás by už toužila po nějakém klidu a po rodině. A on opravdu, kdy mu to stálo za to vstát a nadechnout se, narovnat se, celý den se mnou pracovat. Ano, on nahrál tady v Českém rozhlase svoji poslední skladbu pár měsíců před koncem jeho života. Dí za štěstím vydal knížku, napsal knížku, takže já jsem si úplně jistá, že kromě rodiny nebo lásky je ta tvorba pro takové lidi, jako jsme my a jako byl Karel, je největším hnacím motorem. Vy jste mě trošku utekla z té otázky úplně na závěr. Takže poučení, stočení tohoto filmu pro vás je jaké? Tak za každou cenu si stát za svou pravdou. To znamená co nejvíce, nezradit sám sebe jako dokumentarista, nedělat to, co chtějí lidi, ale opravdu udělat portrét pravdivý, upřímný, zároveň dodržet dokumentární etiku, to znamená být slušný, neublížit tomu člověku, ale pro mě to prodírání se tím právě těmi drobnými povrchnostmi a tím showbiznisem, které okolo hvězdy showbiznisu vždycky budou, bylo náročné. A opravdu náročné a opravdu vyčerpávající. Proto jsem vděčná své stříhačce Šárce Sklenářové, která mě v tom utvrdila, aby ten portrét byl opravdu ten člověk. Režisérka, scénáristka, kameramanka Olga Malířová-Špátová, jejíž film Karel zítra nastupuje do kin, byla mým dnešním hostem. Já jsem moc ráda. Děkuju. Já vám také děkuju. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus vám hezký den přeje Barbora Techecí.